škvírkou dostal ven. Poté za sebou protáhl i svoji ženu. Jejich dvouletý syn se topil 3 minuty v kalné vodě, než ho otec konečně našel. Chlapec ztratil vědomí, statečný otec ho ale dokázal přivést zpět k životu. Tento 72letý muž také patří mezi hrstku šťastlivců, kteří tragédii přežili. Hned po vzletu mi bylo jasné, že něco není v pořádku. Pátrání po cestujících záchranářům komplikuje kalná voda a rychlý proud, která stejně jako trosky letadla odnáší dál a dál. Záchranáři mají dnes plánu z řeky vytáhnout zbývající části motoru a předat je odborníkům. Maria Jistafieva a Karolína Tomašková, televize Nova. Nejznámějším českým europoslancem je komunista Miroslav Ransdorf. Nejpopulárnějším je zase Jiří Pospíšil. Vyplývá to z průzkumu agentury Phoenix Research. I televize Nova dělala podobnou anketu. Kdo je například tím nejméně oblíbeným europoslancem, to teď uvidíte. Vyjmenujete alespoň 3 české europoslance. Zahradil, nevzpomenu si dál. Tak to nevím teda. Olga Sehnalová, Richard Falber a 3. No, to jste mě zaskočili. Vím, že tam byl pan Ransdorf. Ano, a je tam i teď. Právě Ransdorfa si podle průzkumu vybaví lidé nejčastěji. Ten v minulosti budil zájem médií například kvůli svým autonehodám, finančním problémům, se kterým čelil dokonce exekucí. No, už by to asi bylo. 2013, kdy ho nerozlišují mezi pozitivní a negativní reklamou. To potvrzuje i to, že jméno Miroslava Ransdorfa se objevilo i mezi 10 nejpopulárnějšími poslanci. Zároveň se dostalo ale i mezi nejméně. Já mi dávala to taky vyčistím zuby. Tak, babička si umela do ruce. Pojď, jdeme. Nech mi ten ručník tady. Nebo tu. Ale proč svítíš celé pokoji, fest? Hasni to, kurva. Europoslanci je totiž přes 200 000. Počkej, já to tam musím zase nasadit. Každý den při jednání. Tereza Šnoblová, televize Nova. Počkej. Mi to nejede. Tam pojede četná obrazovka. Nevím, to je jedno. Hej, on se tam zavřel. Tam mi to dej, ten ručík. Co děláš? Zmažu si nohu, ne? No tak už mi to bolí jak čert. Natač, já vím. Já to hodím na YouTube. No, ani to neskoušej. Já to hodím na YouTube. No, Babka, nemocná babka. Ani to neskoušej. To se mi nadělám 10 těch černoušků.